OK, každopádně, počkejte, já to mám tady. Mám se vlastně sluchátka, můžu nechat. To jenom rozříznu. Tak. Tak, OK. Ach, let's go. Podíváte se první? Uvidíte tam? Mě by se tam vidět, ne? No, takhle vidíte dobře, čili. OK. Papírky. OK, čete, dávám náhled. Let's go. OK, nechal jsem nám zaslat face berrytubu. A přesto si myslím, že je taková ta nejvíc basic flavor. Která by mohla chutnat i vám ostatním. Takže takhle face berry. A pak mě ještě poslali dvě plechovky od Sneaku. Což mě zajímá. G Fuel má teda taky plechovky, ale bohužel nešipujou do Evropy, takže jsem nechal tady takhle od Sneaku dvě plechovky. To je všechno, shaker jsem nechtěl, protože shaker mám, že jo? Takže tak. Vzal jsem si faceberry, protože si myslím, že faceberry chutná v podstatě každému. Hodně se mě tady vždycky na streamech ptáte, která chuť, příchuť G Fuel je nejlepší, tak jakoby já nevím. Faceberry je podle mě takový nejvíc basic, bych řekl. Faceberry je jakový nejvíc basic, to podle mě chutná každému, hej, to je, vidíte, tam je. Co to je? Jahoda, granáto, jablko, myslím. A jo. Morůvky, nevím, co to je, tady tohleto malý. Takže já si myslím, že jsme si mohli udělat, ne? Čete jednu. Uděláme si rovnou jednu tu. Dej si faceberry, mám si dát faceberry, ok, já to otevřu. Budu se muset jít na jí vodu, ale... Myslím, že faceberry je jakoby taková ta... Prostě příchuť, co chutná každému, legit. Nejvíc v pohodě. Tak. Každopádně, co je teda Brainful, je to jakoby česká stránka, co přeprodává právě G Fuel a Sneak, takže nemusíte zbytečně platit clo a drahý poštovný. Takže tak. A vyplatí se víc. OK. Tak ještě to bude mít tady tenhle ten. Což bych chtěl nějak opatrně otevřít, tak to. Já si to položím sem, sice to neuvidíte, ale já nechci mít, co je ten prášek. OK, nikde není prášek, tak. Má takovýhle... Nechci vysypat. Takový bílej prášek to je. OK, akorát tam někde bude zakopaná lžička. Já si skočím tě rychle pro shaker, OK, ať si to můžem udělat, dobře? Já si skočím rychle pro shaker, OK? Ona tady tohle ta lžička je v tom, jakoby v té tubě, ale nechci mít celý zaprášený ruce, takže to udělám jednodušej. OK, takže... Jsem si takhle žičku plnou. Sky, hop. Tak. OK, let's go. Já to ukážu. Tak, měl by to být takový růžovo-červený. Tak. OK, už jsem mění barvu. Tak, ty zašroubujem. Zašejkujem. Můžete šejkovat, já nevím. Já šejkuju tak minutu. Minuta je podle mě v pohodě. Abyste to měli takový práškový. Okay. Máš v podstatě na všechno, na cvičení, na hraní, na učení můžeš taky. No já jsem viděl, že to hodně lidí dává ve škole. OK, by mělo stačit. Má to teda takovouhle... Ono to není moc světlá ta webka, ale je taková růžová spíš. Taková tmavá růžová. To vidíte až taková fialová. OK. Voní to jak taková... Hlavně ta jahoda tam jde cítit, no. Hlavně ta jahoda. Faceberry je hodně dobrý. Faceberry je hodně dobrý. Jakoby, jestli bych měl doporučit něco, co bude chutná v čem, tak asi ta faceberry, no. Protože tam cítí hlavně ta jahoda. Tam cítíte, že tam chutná nějaký ovocný jahodový pití, tak jsem si pro vás. Mm. Tak ještě se můžeme podívat tady na jejich stránku a vám ukážu, co bych vám doporučil. Takže, tady mají normálně, jak říkám, mají G Fuel a Sneak, můžete si vybrat.
Já mám radši G Fuel, ale ze sníku mě právě zase tady tyhle ty plechovky. Takže ty můžeme ochutnat zítra na streamu zase. Na 4 příchutě. Ale kdybych vám měl doporučit, tak asi starter kit normálně si vemte. Vemte si nějaký starter kit, máte tady jakoby jsou vždycky starter kity, který mají 7 různých příchutí, hej. Buď je to tady tohle, anebo tady tyhle příchutě. Takže bych si vzal nějaký starter kit, protože máte rovnou i shaker a 7 těch příchutí. 7 jakoby těch, jak bych to řekl, dávek. Porcí. A když vám to pak bude víc chutná, tak buď si můžete koupit víc těch balení, anebo rovnou tuby. Jak říkám, mají jich tady málo, protože o to byl hodně velký zájem, ale budu to doplňovat. Takže tak. Asi faceberry a banán a to jahoda. Si myslím, že by měl chutnat všem. Já jsem měl ještě tady tohle, to je taky dobrý. Kyselá malina, myslím, že to je modrá. Takže tohle je taky dobrý. Tak, pak máte tady moon pie, si myslím, jakoby je dobrý. Malon, normální malon. Myslím, že si tady vyberete. Jak říkám, některý tuby nemají skladem, myslím, že faceberry ale mají zrovna. Tak už ani nemají. Ale jak říkám, budou to doplňovat, takže tak. Myslím, že za chvilku počkat. Kolik je dávek ta tuba? Ta jedna tuba ti udělá 40 těchhle shakerů. Což je ten shaker má, nevím, půl litru. Takže ta jedna tuba ti udělá 40 takovýchhle dávek. Tím, že jedna dávka má 150 mg kofeinu. A je to bez cukru, což si myslím, že je hodně nice. Předně vždycky právě z energetě jako bolí zuby a to nemám rád, když si vypil třeba hodně. Takže to mám rád tady na G Fuelu. A nebo si můžete zkusit ten sneak, hej. Ten já jsem neměl nikdy, ale taky by nemusel být špatný. A nebo si třeba vzít jenom ty plechovky. Což je v podstatě něco jako energeták, akorát, že to... Má to myslím, že stejně kofeinu, jak to je jeden normálně ta dávka toho G Fuelu, ale je to taky bez cukru. To tady je myslím, že napsaný. Jo, je to bez cukru. A má to 5 kalorií. Insane. V tom kofein. Je v tom docela dost kofeinu, ale můžete si dát, jakoby ten G Fuel je hodně sladký. Vy si můžete dát třeba půlku TT. Můžete si dát třeba půlku TT lžičky, že jo? A nemusíte to, tam mít to kofeinu. Takže tak. Moje nejoblíbenější příchuť z těchhle všech, jakoby neměl jsem všechny, nemůžu posoudit. Ale myslím si, že tady to, ta kyselá malina, mě fakt chutná dobře. Měl jsem faceberry, bubblegum a tu malinu. A nejvíc mě chutná ta malina asi, no. Ale jako chutná mě všechny, nebylo nic, jako že bych nevypil. Takže tak.